Tento díl přednášky Vegetace a biotopy České republiky je věnován praktickým aplikacím fytocenologie, konkrétně klasifikaci biotopů a jejímu využití v ochraně přírody. Nejprve musíme věnovat pozornost definici termínu biotop, protože ten je definován různě i v ochranářské praxi, což potom někdy způsobuje problémy. Tradiční definice termínu biotop, která se používá v ekologii, ale také v zákoně o ochraně přírody a krajiny číslo 114/92 sbírky, je životní prostředí konkrétních druhů. Tedy biotop se vztahuje ke konkrétním druhům. Vždycky každý druh má nějaký biotop. Nověji ale, zejména v evropské ochraně přírody, včetně evropské směrnice o stanovištích z roku 92 nebo v soustavě klasifikace biotopů EUNIS, kterou používá Evropská agentura životního prostředí, se termínem biotop, anglicky habitat, označuje typ ekosystému, čili celé rostlinné a živočišné společenstvo, včetně jeho abiotického prostředí. Což je podobné, ale ne úplně té klasické definici v ekologii, protože ta klasická definice se vztahuje ke druhům. Zde je to typ ekosystému, ve kterém samozřejmě druhy žijí, ale už je to spíš typologická jednotka. V češtině se někdy také používá termín habitat, to je původně anglický termín, který v anglické literatuře je ekvivalentem toho, čemu říkáme biotop. Naše ochrana přírody tento termín někdy používá ve smyslu biotopů, které jsou součástí evropské směrnice o stanovištích a které jsou základem soustavy Natura 2000. Těm v praxi naši ochranáři někdy říkají habitat, zatímco širší termín biotopy se vztahuje na všechny biotopy, které jsou definovány v katalogu biotopů České republiky, ať už jsou v příloze 1 směrnice o stanovištích nebo ne. Dále existuje a používá se v češtině termín přírodní stanoviště. To je český ekvivalent termínu habitat, jak byl použit v oficiálním překladu směrnice o stanovištích. Tento termín je trošku nešťastný, protože neodpovídá termínu stanoviště v ekologii, protože v ekologii termínem stanoviště označujeme abiotické prostředí nějakých druhů, případně nějakých společenstev. A zde tím termínem stanoviště neúplně intuitivně byl přeložen celý ten biotop, tedy včetně společenstva rostlin a společenstva živočichů, co to označuje jako stanoviště. Nicméně v ochranářské praxi se v současné době daleko víc používá termín biotop než stanoviště. V české legislativě nemáme žádný seznam ohrožených nebo chráněných biotopů, který by zaručoval ochranu konkrétních typů biotopů. Nemáme žádný ekvivalent, jako má Evropská směrnice o stanovištích, kde takový seznam existuje. Přesto v zákoně číslo 114/92 sbírky o ochraně přírody a krajiny je přímo explicitně zakotvena ochrana biotopů přes ochranu rostlin a živočichů, kteří v těchto biotopech žijí. V paragrafu o obecné ochraně rostlin a živočichů je ustanovení, že fyzické a právnické osoby jsou povinny při různých pracech postupovat tak, aby nedocházelo k nadměrnému úhynu rostlin, zraňování nebo úhynu živočichů nebo ničení jejich biotopů. V základních podmínkách ochrany zvláště chráněných rostlin se postuluje, že je chráněn rovněž jejich biotop. Totéž pro ochranu zvláště chráněných živočichů. A také působnost obecních úřadů obcí s rozšířenou působností je to, že rozhodují o zajištění či použití prostředků k zabránění nadměrnému úhynu rostlin a zraňování nebo úhynu živočichů nebo ničení jejich biotopů. To znamená,
Přímo v našem zákoně je zakotvena ochrana biotopů. Do českého právního systému se ale také promítá právo evropské, kde ochranu přírody upravuje tzv. Směrnice o stanovištích. Mohli bychom to přeložit jinak i jako směrnice o biotopech, tzv. Habitats Directive, která je také stejně jako náš zákon o ochraně přírody z roku 1992. Tato směrnice ve své první příloze definuje tzv. Typy přírodních stanovišť v zájmu společenství a některé z nich, některá z těchto stanovišť, jsou označena jako tzv. Prioritní stanoviště. A tyto typy přírodních stanovišť, nebo můžeme říct biotopů v zájmu společenství, jsou základem k vymezování území pro zařazení do soustavy chráněných území Natura 2000. Takže každý členský stát Evropské unie je povinen dokumentovat, kde na jeho území se nacházejí typy přírodních biotopů, které jsou na seznamu uvedeném v této směrnici, a potom zajistit ochranu těchto biotopů zřízením chráněných území. To jsou chráněná území, která se u nás nazývají evropsky významná lokalita. Česká republika se stala členem Evropské unie v roce 2004, ale už několik let před tímto vstupem probíhala harmonizace právních norem České republiky, aby se přizpůsobily normám Evropské unie. A v oblasti ochrany přírody to bylo zejména přizpůsobení se směrnici o stanovištích, která definovala ten seznam biotopů v rámci společenství. A z toho důvodu bylo nutné na území České republiky identifikovat, které z těchto biotopů se zde vyskytují. V rámci tohoto procesu nás požádala tehdy Agentura ochrany přírody a krajiny České republiky, abychom vytvořili seznam a katalog, včetně popisů jednotlivých biotopů, tak aby se dali poznat, aby je běžný pracovník ochrany přírody byl schopen rozlišit. Na základě toho vznikl katalog biotopů České republiky. Jehož první vydání vyšlo v roce 2001 a druhé vydání potom v roce 2010. Katalog biotopů definoval jednotlivé typy biotopů na základě fytocenologických jednotek, což je stejný princip, jaký byl použitý při přípravě evropského seznamu biotopů ve směrnici o stanovištích. Tam ty biotopy jsou také vymezeny na základě fytocenologických jednotek. A zde vidíme, že každý biotop má převod na asociace, případně svazy uvedené ve vegetaci České republiky. Zde například biotop subalpinských kapradinových niv odpovídá těmto asociacím. Celkem katalog biotopů České republiky vymezuje 157 biotopů. Tyto biotopy tedy odpovídají fytocenologickým jednotkám a současně byly vymezeny tak, aby byly přímo a jasně převoditelné na biotopy směrnice o stanovištích a také na biotopy mezinárodní sítě Smaragd. Smaragd je síť chráněných území, která odpovídá síti Natura 2000, ale vytváří se pod patronátem Rady Evropy v zemích, které nejsou členy Evropské unie. A v době, kdy jsme pracovali na prvním vydání katalogu biotopů, tak jsme ještě nebyli členy Evropské unie. Nebylo to 100% jisté, že někdy budeme. A z toho důvodu se současně ten klasifikační systém použitý v katalogu biotopů České republiky optimalizoval tak, aby byl převoditelný jak na jednotky soustavy Natura 2000, tak na jednotky sítě Smaragd. Kromě těch 157 biotopů, které odpovídají přírodním stanovištím, přírodním biotopům, tak katalog biotopů doplňkově zahrnuje také 13 biotopů silně ovlivněných nebo vytvořených člověkem, jako jsou polní kultury nebo lesní kultury a podobně, zastavěné plochy a tak dál.
Z hlediska srovnání s seznamem biotopů v soustavě Natura 2000 ve směrnici o stanovištích, tak na území České republiky rozlišil katalog biotopů celkem 60 typů přírodních stanovišť v zájmu společenství, těch, co jsou uvedeny ve směrnici o stanovištích, a z toho 19 typů, které jsou ve směrnici o stanovištích považovány za prioritní stanoviště. Poté, co byl publikován katalog biotopů České republiky, tak jej Agentura ochrany přírody a krajiny použila jako závaznou legendu pro celoplošné terénní mapování biotopů České republiky, které bylo realizováno v měřítku 1:10 000. Toto mapování od začátku koordinuje Agentura ochrany přírody a krajiny a první mapování, základní mapování, proběhlo v letech 2001 až 2004, kdy se vymapovalo celé území České republiky s výjimkou těch částí území, které na základě analýzy leteckých snímků byly identifikovány, že tam žádné přírodní biotopy nebudou, třeba rozsáhlé lány polí nebo zastavěné plochy. Mapovalo se jen to, kde byla určitá šance, že se tam budou vyskytovat přírodní biotopy. Zde vidíme, jak vypadá taková mapa z mapování biotopů, kterou odevzdá mapovatel, který tady tuto činnost vykonává jako svoji živnost. A potom se tyto mapy, tyto rukopisné mapy digitalizují a z toho vznikají mapy, které jsou potom k dispozici na webu Agentury ochrany přírody a krajiny. Zde je ukázka mapy biotopů v okolí univerzitního kampusu Bohunice v Brně. Zde je údolí Svratky, výstaviště a toto jsou lesy na severních svazích nad údolím Svratky. Toto základní mapování, které proběhlo, se průběžně aktualizuje od roku 2006. Kdy se každý rok přemapovává část toho území, aby se jednak opravily chyby v tom primárním mapování a jednak aby se ukázalo, kde se biotopy změnily. Evropská komise podle směrnice o stanovištích, jejího článku 17, vyžaduje od každého členského státu, aby v 6-letých intervalech posílal zprávu o stavu biotopů na svém území, takzvané Article 17 reporting. Tyto zprávy byly odeslány už třikrát v roce 2007, 2013 a 2019, vždy na základě opakovaného mapování a vyhodnocování podkladů získaných při tomto mapování. Opakovaně na různých mezinárodních jednáních a mezinárodních setkáních je Česká republika v tomto dávána za příklad, že se u nás podařilo zavést velmi efektivní systém mapování a monitorování biotopů, čili máme v průměru mnohem lepší podklady než většina jiných evropských zemích o našich biotopech. Po roce 2010 se mezinárodně začala věnovat velká pozornost tvorbě červených seznamů ekosystémů nebo biotopů. V roce 2013 Mezinárodní svaz ochrany přírody IUCN vydal metodiku pro tvorbu takových červených seznamů a Evropská unie záhy na to zaplatila projekt, na základě kterého v roce 2016 byl vytvořen Evropský červený seznam biotopů. Na území České republiky jsme také, zase na objednávku Agentury ochrany přírody a krajiny, vytvořili Národní červený seznam biotopů, který vyšel v tomto anglicky psaném kratším a relativně stručnějším článku v roce 2019 a o rok později, 2020, byla publikována podrobnější verze v brožuře ve sborníku Příroda, vydávaném Agenturou ochrany přírody a krajiny,
která obsahuje i podrobnou dokumentaci k jednotlivým biotopům. Při tvorbě červeného seznamu biotopů České republiky byla použita metodika Mezinárodního svazu ochrany přírody, stejná, jaká byla použita i pro tvorbu evropského červeného seznamu biotopů. Podle této metodiky se hodnotí tři hlavní skupiny kritérií. Jednak je to kvantitativní úbytek biotopu, že biotopná části své rozlohy úplně mizí. Dále je to omezené geografické rozšíření, že biotop je vzácný, že nezaujímá velké plochy nebo nemá velký rozsah areálu. Nemusí nutně mizet nebo se mu zhoršovat kvalita, ale má omezené geografické rozšíření, což znamená, že kdyby nějaký ohrožující faktor začal působit, tak je větší pravděpodobnost, že biotop, který má malé rozšíření, zanikne, než že by zanikl biotop s velkým rozšířením. A třetím kritériem je zhoršování kvality biotopu, ať už biotické kvality, třeba narušení vztahu mezi druhy, které tvoří přirozenou součást toho biotopu, dejme tomu invaze nepůvodních druhů nebo převládnutí některých druhů původních na úkor vzácnějších druhů, také původní bioty, anebo zhoršování abiotické kvality, eutrofizace, vysychání, znečišťování a podobně. Kritéria IUCN potom vedou k zařazení biotopů do kategorií ohrožení. Ty kategorie ohrožení v prvním kroku dělí biotopy na ty, které se hodnotí a které se nehodnotí. V České republice jsme nehodnotili biotopy vytvořené nebo silně ovlivněné člověkem, protože v jejich případě nemá velký význam provádět ochranářské hodnocení. Z těch, které se hodnotí, se potom biotopy rozdělí na ty, která nemají dostatečná data. Ty se také nehodnotí, ale takové biotopy v České republice nemáme. Máme dostatek dat, abychom mohli použít kritéria IUCN. A z těch biotopů, které se hodnotí a mají dostatečná data, se potom provede klasifikace do šesti kategorií. Ty kategorie jsou označeny podle anglického least concern, LC, málo dotčený, NT, near threatened, téměř ohrožený. Potom tři kategorie, které se označují anglicky jako threatened, česky to překládáme jako obecně ohrožené a sem patří VU, vulnerable, zranitelný, EN, endangered, ohrožený a CR, CR, critically endangered, tedy kriticky ohrožený. No a pak mohou být biotopy, které anglicky se označují CO jako collapsed, česky to označujeme jako zaniklé, to je kategorie, která odpovídá vyhynulým rostlinám nebo živočichům. Tato kategorizace je vlastně stejná jako kategorizace ohrožených druhů rostlin a živočichů pro červené seznamy. Má stejné výsledné kategorie, jenom místo extinct, vyhynulý, se tady používá collapsed, zaniklý. I když kritéria, pomocí kterých dospějeme k tomuto hodnocení, jsou v některých aspektech pro biotopy nutně odlišná. Toto je celkové shrnutí výsledků hodnocení českých biotopů pro červený seznam. Hodnotilo se 157 biotopů definovaných v katalogu biotopů České republiky a zhruba polovina z těch, které se hodnotily, spadla do kategorií obecně ohrožených, tedy kriticky ohrožených, ohrožených a zranitelných. Byly také dva biotopy, které jsme konstatovali, že jsou zaniklé. Zajímavé je srovnání zařazení jednotlivých biotopů do kategorií v rámci formačních skupin biotopů. Když biotopy rozdělíme na vodní, mokřadní, rašeliniční a tak dál a spočítáme procento biotopů, které jsou hodnoceny červeně jako kriticky ohrožené, oranžově jako ohrožené, žlutě jako zranitelné a tak dál, tak vidíme,
že nejvíc biotopů v kategoriích ohrožených jsou mezi rašeliništi a mokřady. Naproti tomu v biotopech skal sutí a jeskyní je poměrně málo ohrožených typů, stejně tak u křovin a relativně menší ohrožení je také u lesních biotopů, i když i mezi lesními biotopy jsou některé kriticky ohrožené nebo ohrožené biotopy. Zde je kvantitativní srovnání hlavních kritérií, které vedly k zařazení biotopu do určité kategorie ohrožení. V řadě případů to byl kvantitativní ústup a různé typy kvantitativního ústupu, buď třeba v posledních 50 letech nebo očekávání do blízké budoucnosti, případně v období posledních asi 250 let. U řady biotopů to bylo omezené geografické rozšíření a také zhoršování kvality. Ovšem zhoršování kvality se neprojevilo třeba tak často jako ten rozhodující faktor, jako úplně kvantitativní ústup daného biotopu. Případně oba tyto faktory byly kombinovány a ten kvantitativní ústup byl výraznější, horší a proto byl tím rozhodujícím kategoriem pro zařazení biotopu do vyšší kategorie ohrožení. Pro srovnání ohrožení různých území, případně různých taxonů, anebo stejného taxonu v různých časových obdobích, používá IUCN takzvaný Red List Index, čili index červeného seznamu. V podstatě je to podíl ohrožených biotopů k celkovému počtu biotopů s tím, že ty biotopy, které jsou zařazené do vyšší kategorie ohrožení, třeba kriticky ohrožené, při výpočtu tohoto indexu mají větší váhu než ty, které jsou třeba jenom zranitelné. No a když se na to podíváme, tak čím tmavší barva tady, tak tím větší podíl ohrožených biotopů se v území vyskytuje. Vidíme, že hodně ohrožených biotopů je v panonské části Jižní Moravy a dále máme hodně ohrožených biotopů v různých vlhkých oblastech, jako je Třeboňská pánev, rybniční oblasti na Českomoravské vrchovině, Polabí, potom oblast západních Čech, Chebská pánev, taky v Ostravské pánvi a podobně. Což do značné míry odráží to, že biotopy mokřadní a rašeliništní patří mezi ty nejohroženější. A na Jižní Moravě je to do značné míry dáno také tím, že hodně z těchto biotopů je zde na okraji svého kontinentálního lesostepního areálu. Pro představu se můžeme podívat, které biotopy byly zařazeny mezi kriticky ohrožené. Celkem jich bylo 14 na území České republiky. Jedním z biotopů zařazeným mezi kriticky ohrožené v České republice je makrofytní vegetace přirozeně eutrofních a mezotrofních stojatých vod s nepukalkou plovoucí, s vodní kapradinou Salvinia natans, kterou zde vidíme na obrázku spolu s okřehky a závitkou mnohokořenou. U tohoto biotopu byl rozhodujícím kritériem pro zařazení do této kategorie ohrožení malý rozsah areálu na území České republiky, kde je omezená víceméně na oblast Poodří a Ostravské pánve. Dalším kriticky ohroženým biotopem je makrofytní vegetace oligotrofních jezírek a tůní. Tento biotop byl mezi kriticky ohrožené zařazen proto, že během posledních 50 let u něho byl pozorován dramatický ústup, dramatické zmenšování rozlohy zbytků tohoto biotopu na území České republiky a dá se předpokládat, že toto omezování rozsahu jeho výskytu bude pokračovat i v blízké budoucnosti. Ke kriticky ohroženým biotopům patří také jednoletá vegetace vlhkých písků. K zařazení mezi kriticky ohrožené u tohoto biotopu vedlo víc faktorů. Jednak to byl velký úbytek, jak v současnosti, ale také dlouhodobý úbytek, trvající už od 18. století a také postupné snižování kvality tohoto biotopu.
Velký ústup dlouhodobý zaznamenává také vegetace obnažených den teplých oblastí, která navíc na území České republiky má velmi malý rozsah areálu, koncentrovaný hlavně na jižní Moravu. Zde vidíme porost z Břeclavska, ze soutoku Moravy a Dyje s polejí obecnou, Mentapulegium, a blešníkem obecným, Pulicaria vulgaris. Obrovský ústup, pravděpodobně na desetiny procent původní plochy oproti stavu v 18. století, zaznamenala vegetace jednoletých slanomilných trav Scripsis aculeata a Scripsis sphenoides. V 18. století byla u nás ještě slaná jezera s kolísající hladinou, na jejich březích a dnech se tato vegetace pravidelně vyvíjela, ale dnes se objevuje jenom sporadicky, obvykle na několika málo metrech čtverečních. Dalším kriticky ohroženým biotopem jsou štěrkové náplavy s židovinníkem německým, Myricaria germanica. Tento biotop je u nás ohrožen hlavně kvůli velmi malému rozsahu areálu a malé hojnosti výskytu. Vyskytuje se jenom na štěrkových náplavech řeky Morávky, podhůří Moravskoslezských Beskyd. Nicméně i tento biotop zaznamenal značný ústup, protože divočící řeky s akumulujícím se štěrkem jsou čím dál vzácnější kvůli stavbě přehrad a regulacím. Kriticky ohrožené jsou také různé druhy slatinišť. Platí to pro vápnitá slatiniště, která prošla velkým úbytkem jak za posledních zhruba 50 let, tak od toho 18. století, které se uvažuje při hodnocení pro červené seznamy. A kromě toho, že se výrazně omezila rozloha tohoto biotopu, tak na těch zbytcích rozlohy se také velmi zhoršila kvalita. Dochází tam k eutrofizaci a šíření konkurenčně silných druhů rostlin mokřadů nebo vlhkých luk, které nejsou typické pro přirozená vápnitá slatiniště. I na nevápnitých substrátech slatiniště výrazně ubyla, a to zase jak v tom delším, tak v tom kratším sledovaném období, což vedlo k jejich zařazení do kategorie kriticky ohrožených. Jako kriticky ohrožené byly hodnocené také některé typy alpínských biotopů. V tom případě ale je to často kvůli tomu, že na našem území mají malý rozsah areálu, proto že v České republice rozsah alpinského bezlesí je celkově malý. Aby ale mohl být biotop zařazen do kategorie ohrožení na základě malého rozsahu areálu, tak tam musí probíhat také nějaký ohrožující proces, úbytek rozlohy nebo zhoršování kvality. Takže mezi kriticky ohrožené z alpinských biotopů byly zařazeny vyfoukávané alpinské trávníky. Zde vidíme porost na Sněžce z Estuka Supína. Dalším alpinským biotopem, který byl hodnocen jako kriticky ohrožený, jsou zapojené alpinské trávníky kvůli malému rozsahu areálu. Tento obrázek je ze západních Krkonoš, ze Zlatého návrší, kde v tom trávníku dominuje smilka tuhá. Nadus stricta. Ohrožená jsou také sněhová výležiska. Ta na našem území nikdy v historické době nebyla hojná, protože naše pohoří nejsou tak vysoká, aby se na nich udržovala velká výležiska. Nicméně některá výležiska existují, třeba známá mapa republiky v Krkonoších, kde sníh vytrvává poměrně dlouho do léta. Často, ale s globálním oteplováním dochází k rychlejšímu tání sněhu a z toho důvodu tyto biotopy zanikají. Proto hlavním kritériem pro zařazení sněhových výležisk mezi kriticky ohrožené biotopy byl velký úbytek tohoto biotopu v současné době s špatnou prognózou do blízké budoucnosti. Rovněž subalpinské smilkové trávníky, květnatější typ smilkových trávníků,
jsou kriticky ohrožené, a to kvůli velmi malému rozsahu areálu. U nás se vyskytují hlavně v Krkonoších. Z nížinných typů jsou kriticky ohrožené panonské stepní trávníky na písku. Tento biotop byl jako kriticky ohrožený hodnocen i v červeném seznamu biotopů Evropy, i když na tom evropském seznamu byly jako kriticky ohrožené hodnoceny jenom 4 biotopy. To z toho důvodu, že když se uvažuje celá Evropa, tak v některé části sice biotop může být kriticky ohrožený, ale jinde přežívá poměrně dobře a to sníží to evropské hodnocení do méně ohrožené kategorie. V evropském měřítku je tento biotop, který se označuje jako písečné stepy, hodnocen jako kriticky ohrožený kvůli obrovskému úbytku už od toho 18. století. Dříve byl rozsáhle rozšířen zejména v Maďarsku a okolních územích, kde na většině rozlohy zanikl. Na našem území je jako kriticky ohrožený hodnocen zejména kvůli velmi malému rozsahu areálu, protože je to biotop koncentrovaný jenom na několik málo území v oblasti lesa Doubrava na Hodonínsku. Ve stejném území, v lese Doubrava, jsou zachovány panonské teplomilné Doubravy na písku, další kriticky ohrožený biotop hodnocený tak kvůli velmi malému rozsahu areálu na našem území. Při hodnocení pro červený seznam byly identifikovány také dva biotopy, které na území České republiky zanikly. Zanikly v době, co existuje nějaký výzkum, který by doložil, že se dřív tyto biotopy u nás vyskytovaly, to znamená zhruba od 19. století. Prvním z nich je vegetace sukulentních halofytů. Vegetace z druhy Salicornia perennans a Sveda prostrata se slanorožcem byliným a slničkou přímořskou. Toto je obrázek vlevo, který pořídil profesor Vicherek při průzkumu halofilní vegetace v roce 1962 u Starovic na jižní Moravě, kde se tyto sukulentní halofyty vyskytovaly na sešlapávaných místech na cestě. Většina těchto lokalit ale zanikla, zejména kvůli tomu, že se tam přestal pást dobytek, ale také kvůli změnám vodního režimu na těchto stanovištích a tyto druhy, které vlastně svojí dominancí vytvářejí ten biotop z české flóry, vyhynuli v 70. letech. Tudíž dnes, pokud chceme tyto biotopy vidět, tak musíme hledat v zemích na jihovýchod od nás, jako je Rakousko, Maďarsko nebo Rumunsko. Druhým zaniklým biotopem je makrofytní vegetace přirozeně eutrofních a mezotrofních stojatých vod s aldrovankou měchýřkatou, z Aldrovanda vesiculosa. Tato vodní rostlina se u nás vyskytovala jenom na Těšínsku v 19. století, pak tam nějakou dobu nebyla pozorována, objevila se znovu v 50. letech 20. století a od té doby zase tyto lokality zanikly. Z toho důvodu byl tento biotop vymezen jako zaniklý, i když je samozřejmě problematické definovat biotopy na základě výskytu jediného druhu rostliny, zvlášť takhle efemerního. Nicméně v katalogu biotopů České republiky tento biotop musel být zahrnut proto, že je na seznamu biotopů soustavy smaragd. V rámci přípravy červeného seznamu biotopů České republiky byly také hodnoceny různé ohrožující faktory a jak působí v kterých biotopech. V publikované verzi červeného seznamu je taková rozsáhlá tabulka, ve které je 40 různých typů ohrožení a
pro každý biotop jsou hodnoceny na škále od 0 do 3. 0 znamená, že biotop není tímto faktorem nijak negativně ovlivňován. Faktor třeba může i působit, ale nepůsobí negativně na biotop. Až po 3, kdy tento faktor velmi výrazně negativně ovlivňuje daný biotop. Toto je shrnutí přes všechny biotopy významu jednotlivých faktorů. Na prvním místě, je faktor, který se uplatňuje v nejvíce biotopech, a to je vývoj biocenózy nebo sukcese. Sukcese probíhá velkoplošně na území České republiky poté, co se v průběhu 20. století různé pozemky opustily, co byla ukončená pastva, skončila seč na řadě místech, lesy se přestaly tradičně obhospodařovat pařezením nebo lesní pastvou a tento sukcesní vývoj má negativní dopady na výskyt řady druhů, které jsou právě vázány na rozvolněnější, otevřenější vegetaci nebo na raná, případně střední sukcesní stádia. Dalším významným faktorem je atmosférický spad dusíku, který trvá hodně dlouho a způsobuje eutrofizaci ekosystému. A ta eutrofizace zase urychluje sukcesy, urychluje šíření konkurenčně silných druhů rostlin, které se právě šíří tehdy, jestliže mají dostatek dusíku. S tím souvisí i hnojení v zemědělství. Hnojí se na polích, ale dochází často k únikům hnojiva z těch polí, jednak se splachy, jednak při samotném hnojení. A tyto dva faktory způsobují společně eutrofizaci. Dalším velmi významným faktorem jsou různé problematické původní druhy. Druhy, které patří do naší flóry, ale jestliže dojde třeba k ukončení hospodaření nebo dojde k eutrofizaci, tak se začnou šířit. Začnou zvětšovat svoji pokryvnost, dominanci a konkurenčně vytlačují jiné slabší druhy. Je zajímavé, že tyto problematické původní druhy byly vyhodnoceny jako větší problém pro většinu biotopů než invaze nepůvodních druhů. Invaze nepůvodních druhů jsou také významným problémem našich biotopů, ale jsou řazeny až na 6. místo v tomto hodnocení. Další skupina změn souvisí s nedostatkem vody. To může být jednak dáno změnou hydrografických poměrů nebo vysychání z hydrologických důvodů, což je dáno jednak odvodňováním krajiny, které velkoplošně proběhlo na mnoha místech v době socialistického plánování v druhé polovině 20. století, jednak kvůli regulacím vodních toků. No a druhým faktorem je samozřejmě nedostatek srážek v některých obdobích. To se projevovalo třeba v posledním desetiletí docela výrazně, případně také zvyšování teplot, které způsobuje větší výpar, a tedy vysychání krajiny. Někde jsou problémem chybějící ochranářská opatření nebo nevhodně nastavená a v lesích často je problémem nevhodné lesní hospodaření, třeba pěstování hodně hustých lesů, udržování vysokých stavů zvěře v lese a podobně. Čili to jsou nejvýznamnější faktory pro všechny biotopy. Když se podíváme na jednotlivé skupiny biotopů podrobněji, tak u vodních toků a nádrží jsou jako nejvýznamnější ohrožující faktory identifikovány změny hydrografických poměrů, intenzifikace rybničního hospodaření, kdy se v řadě rybníků nebo v naprosté většině rybníků chová jeden hlavní druh ryby, a to je kapr obecný, který ryje ve dně, způsobuje zakalení vody a z toho důvodu se v té vodě nevyvíjejí žádná společenstva makrofytních rostlin.
Zazemňování kanálů a nádrží, to znamená zánik biotopu, znečištění povrchových vod a vysychání. U mokřadů jsou významnými ohrožujícími faktory, zase ty faktory, které souvisí s přítomností vody v krajině, ale také vývoj biocenózy a sukcese, kdy ty mokřady zarůstají, kde se na nich šíří některé druhy. K tomu dochází zejména také v souvislosti s vysycháním mokřadů. No a potom problematické původní druhy, to je vlastně záležitost, která provází tu sukcesi. U pramenišť a rašelinišť jsou ohrožující faktory podobné, zde ale nejsou tak významné ty problematické původní druhy, spíše tady podstatným ohrožujícím faktorem atmosférický spad dusíku, protože většina rašelinišť jsou ekosystémy, které jsou právě přirozeně oligotrofní, které se vyvíjejí na místech, kde je nedostatek živin. A jakmile se tam dostane dusík, tak se tam začnou šířit spíš mokřadní než rašeliništní druhy. Skály a sutě jsou také ohroženy sukcesí. Zejména je to významné u sutí, kde sukcese může způsobit zastavení pohybu sutě a tím dochází ke změně poměru a v podstatě ke změně celého toho biotopu na nějaký jiný biotop. Jiné ohrožující faktory jsou ale spíš odlišné od faktorů, které ohrožují jiné biotopy. Jsou to různé sportovní a rekreační aktivity, horolezectví a pohyb výletníků, s tím souvisí sešlap. Doly a lomy byly ohrožujícím faktorem hlavně v minulosti, v současné době se jich tolik nových neotvírá. V alpinském bezlesí hlavní faktor opět vývoj biocenózy a sukcese, protože plochy nad horní hranicí lesa byly v minulosti spásány, případně se tam i kosilo seno. A když toto hospodaření zaniklo, tak postupně dochází k zarůstání těchto ploch. Navíc na vrcholech hor dochází k atmosférickému spadu dusíku, který tyto sukcesní procesy urychluje. Kromě toho se tam uplatňují vlivy kyselého deště, to znamená, že dochází sice k eutrofizaci, ale současně acidifikaci toho prostředí, což je kombinace, na kterou řada rostlinných druhů není přizpůsobena. Šíření problematických původních druhů, které způsobují zarůstání těchto poloh, souvisí s těmi předchozími procesy. No a samozřejmě zvyšování teplot v souvislosti s globálními změnami klimatu může vést k postupnému zvyšování hranice lesa a v budoucnu k zarostení těchto ploch alpinského bezlesí. V současné době se ale zdá spíš, že sukcese na vrcholech našich hor souvisí hlavně s tím relativně nedávným ukončením hospodaření než s globálním oteplováním. Sekundární trávníky a vřesoviště, zase hlavní ohrožující faktor vývoj biocenózy a sukcese, což souvisí s upuštěním od pastvy, případně s ukončením seče na mnoha lokalitách. V souvislosti s tím se šíří různé problematické původní druhy, jako je třeba ovsík vyvýšený na mnoha lokalitách suchých trávníků, nebo třtina křovištní, nebo na vlhkých stanovištích třeba chrastice rákosovitá, kopřiva a podobně. Jejich šíření zase souvisí s eutrofizací, která je způsobena jednak únikem hnojiv ze zemědělství a jednak s atmosférickým spadem dusíku. I u křovin je hlavním ohrožujícím faktorem sukcese. V křovinách ale také dochází k výrazným invazím nepůvodních druhů, včetně některých druhů křovin, jako je třeba kustovnice cizí, Lycium barbarum nebo Acer negundo, jasnojavor.
Pro křoviny často chybějí ochranářská opatření, protože křoviny často nejsou vnímány jako cílový ochranářský biotop. No a pochopitelně křoviny ovlivňuje také eutrofizace, splachy z polí. Často křoviny rostou v polních remíscích, takže jsou obohacovány o splachy hnojiv. Jako hlavní ohrožující faktor v lesích bylo identifikováno nevhodné lesní hospodářství. Zde se myslí lesní hospodářství v lesích s relativně přirozenou skladbou stromového patra, nikoli v monokulturách, nikoli v plantážích. I v těchto lesích dochází k pěstování poměrně hustých lesů, které jsou tmavé, zapojené a z toho důvodu je biota v podrostu často potlačována. To se týká jak rostlin, tak bezobratlých, zejména hmyzu. Taky to souvisí se zánikem tradičního lesního hospodaření, protože v minulosti hodně lesů bylo používáno k lesní pastvě, dobytka, která ty lesy udržovala hodně rozvolněné, otevřené, a jiné lesy byly obhospodařovány pařezením. V 20. století tyto formy hospodaření na našem území prakticky úplně zanikly a došlo jednak k cílenému převodu těchto lesů na vysokokmenné lesy, no a to je doprovázeno sukcesí, protože do těch lesů se daleko méně zasahuje, jsou mnohem méně ovlivňovány člověkem a dochází tak k jejich zapojování. To souvisí také s atmosférickým spadem dusíku, který se v lesích akumuluje a způsobuje šíření nitrofilních druhů v podrostu zase na úkor druhů, které mají spíš nižší nároky na živiny a v přítomnosti konkurenta, který dokáže ty živiny využívat, často podléhají a ustupují z porostu. No a lesy jsou také poškozovány herbivory, včetně zvěře, která je na některých místech přemnožena a dochází k úplné devastaci lesního podrostu, lesního bylinného patra. Zejména v oblastech, kde je lesů relativně málo, kde jsou malé lesy uprostřed zemědělské krajiny a kde se zvěř z velké části živí na těch polích a úkryt hledá v lese a ten les výrazně poškozuje.